Hledáte si novou práci nebo brigádu? Pak bych vám rád ukázal možnost, jak můžete získat přehled o nových nabídkách práce a usnadnit si odpovídání na inzeráty. Mé jméno je Pavel Vondruška a provozuji pracovní portál Hit práce. Mým cílem je, abyste u nás našli každý den nabídky práce, které vás zaujmou. Spolupracujeme s portály práce, pracovními agenturami i jednotlivými zaměstnavateli. Najdete tak u nás co nejširší nabídku inzerátů, ze kterých se určitě vyberete. Přijměte mé pozvání do naší komunity více jak 100 000 lidí a vytvořte si u nás svůj profesní profil. Co tím získáte? Každý den budete mít nové nabídky práce dle vašeho nastavení v e-mailu. Získáte možnost snadno a rychle odpovídat na pracovní příležitosti i z telefonu pomocí přednastavených kontaktních údajů a životopisu. Vytvoříte si svůj vlastní profesní profil pro profesionální prezentaci vašich dovedností, zkušeností a kvalifikací potenciálním zaměstnavatelům. Budete mít po ruce přehled inzerátů, které vás zaujaly nebo na které jste odpovídali. Získáte ty nejvíce relevantní nabídky práce dle vašeho profesního profilu. Budete mít přístup k videím, které vám pomohou s hledáním práce a dalším profesním růstem. Veškeré tyto i další služby a nástroje, které připravujeme, jsou pro vás zcela bezplatné. Věřím, že s pomocí Hit práce najdete skvělou práci snadno a rychle. Je to naše mise a závazek, na kterém dlouhodobě pracujeme. Pojďme to společně vyzkoušet. Začněte s vytvořením svého profilu zadáním e-mailu a se vším vám následně pomůžeme. Těším se na vás a přeji vám úspěšné hledání nové práce.